Veliké skutečnosti mívají na začátku třeba jen nepatrný plamen naděje. Jde o to, aby byl člověk v živém spojení s dárcem světla. Potom se nebude bát projít třeba i tou nejtemnější tmou a dojde až k zářivému velikonočnímu nedělnímu ránu, jehož jas nikdy nekončí a kterému v Papuji říkají Malana. Pocházím ze vzdálené vesnické oblasti, kde lidé umírají a není nikdo, kdo by to zlepšil. Není tam žádná zdravotní sestra, která by se o ně starala. A to je důvod, proč jsem se rozhodla být sestrou. Abych mohla chodit k lidem, navštěvovat vesnice a starat se o pacienty. Obětavou práci mnoha místních řeholních společenství podporují i papežská misijní díla. Co bych chtěl vzkázat vašim lidem? Víte, jen Bůh vidí do srdce a do mysli. Třeba tady v Papui Nové Guineji můžete vidět budovy, ale my nevíme, odkud na to přišly peníze. Nevíme, kdo všechno se obětoval, abychom ty věci mohli mít. Ale jen Bůh ví. A já si myslím, že tam u vás jsou dobří lidé, kteří se dělí ze svého vlastního srdce. A právě jim bych chtěl poradit. Víte, Bůh má své vlastní způsoby, jak vás odmění.